Apple s trojkou Igor Buykenzweig. Dále je to Kadett Missy Metaxa a ze druhé řady to bude čtveřice koní Hanikora s Michalem Kalčíkem, za nimi si Pamino a Uné Spoár. Takže to je 9 koní, kteří se nám představí v prvním dostihu ceny www.jezdci.cz. A bylo právě odstartováno, nejlepší startovní měli Kadett Missy a Metaxa, dále je to Bamirar, Igor Buykenzweig má problémy s čistým chodem a tak Pamino ze druhé řady už se dostává na čtvrté místo, na pátém místě je to Igor, je to Apple s Jiřím Svobodou, dále je to ale skáče také Zany Missy s Veronikou Poršovou a tak se Un Espoir s Tomášem Salkovičem dostává. A samozřejmě ze zadní pozice dojící Hanikora s Michalem Kalčíkem. Takže koně nám zatočili poprvé do cílové rovinky a na čelních pozicích je to trojice koní Pamino, Metaxa a Kadett Missy. Na čtvrtém místě je to Pamira, na pátém je to Apples, na šestém Un Espoir, na sedmém už srovnaná Hany. Už Zany Missy a na posledním místě je to Igor Buykenzweig s Pavlem Vávrou. Koně máme v oblouku u internátu a Pamino tříletý reprezentant stáje Viktoria v Sluce se svým majitelem Zdeňkem Škobisem se dostává na dovedení, už má náskok 2 délek na druhého Kadett Missyho, na třetím místě je to Metaxa a Apple s Jiřím Svobodou, dále jsou to koně zástupci stáje Sochor SRO, Un Espoir a Bamira a ze zadních pozic Zany Missy a Hanikora. A zatímco vedoucí Pamino už je v oblouku před cílovou rovinkou s náskokem 4-5 délek na své pronásledovatele a vypadá to, že svůj letošní první start promění i ve vítězství. Letošní sezona zatím probíhá ve znamení úspěchu stáje Viktoria. Zdeněk Škoby se blíží čtvrtému letošnímu vítězství. Pamino vede už zhruba o 10 délek před Apple s Jiřím Svobodou. Na třetím místě se dostává Zany Missy, ale ta zřejmě prohraje ještě s Kadettem Missy a na pátém místě to bude Bamira. Takže zatím a bude diskvalifikován Hanikora ze startovním číslem 6, neboť zacválal v cílové rovině. Zatím neoficiálním vítězem prvního dostihu ceny www.jezdci.cz se stal kůň se startovním číslem 8, tříletý hnědák Pamino ze stáje Viktoria, v jeho sulce byl Zdeněk Škobis. Ten letos zvítězil již po čtvrté, stejně jako stejný počet vítězství má i trenérka Petra Hančuhová. Pamino se dnes na dostihové dráze představil po páté, po druhé vyhrál a třikrát se umístil. Samozřejmě, že si musíme počkat na oficiální výrok dostihové komise k tomuto dostihu.